Výroční schůze Svazu tělesně postižených proběhla v Lovosickém kulturním středisku Lovoš. Místní organizace Svazu čítá na Lovosicku 450 členů. Ve středu se jich na schůzi sešlo několik desítek. Budeme hodnotit celý rok, jako jak jsme prostě, co jsme udělali, co jsme neudělali, a budeme odpovídat na různé dotazy, které jako vzniknou od členů. Budeme jim nabízet ozdravné pobyty, zájezdy, které pořádáme letošním roce a co připravujeme na příští rok. Svaz nabízí tělesně postiženým celou řadu služeb. Zajišťuje například servis a výpůjčku řady zdravotních pomůcek a přístrojů, včetně elektronických vozíků. Za svými členy s pomocnou rukou dojíždí i mimo Lovosice, například do pečovatelských domovů v Libochovicích a Litoměřicích.